V předchozím dílu Cesty na Olympii jsme si lidi ukazovali kromě aktuálního měření, jak jsem to pěkně zprasil a pořádně natáhnul po těch hambáčích, který jsem do sebe narval po závodech, tak jsme si vlastně ukázali i normální, aktuální jídelníček a hlavně celý díl byl o tom, že jsem vlastně ukončil první sezónu mé cesty na Olympii a to znamená, že jsem ukázal celou rekapitulaci všech 52 dílů. Nenechte si videjko ujít, odkaz vám hážu tady a dneska pokračujeme v off-season a dál budeme ukazovat, jak to aktuálně vypadá a přeju vám pěknou podívanou. Ten čas lidi letí, já tomu nemůžu uvěřit, mně přijde, že pořád točím každý den, každou vteřinu točím týdenní pokrok mojí cesty na Olympii. No, nebudu to zdržovat, konečně to vypadá malinko líp, srovnalo se to a jdem si to změřit a mrknout na aktuální formu. Předminulý týden jsem měl 86 kilo. Dá se říct, že vlastně i den potom na závody po snídani jsem měl 85 kilo. Závodní váha, 85 kilo. Následující dva dny na to jsem měl skoro 90,5 kg a to jsem vlastně měl i týden potom, což jsme si změřili v minulém dílu. Říkal jsem vám, že bude to všechno takový rozhozený, voda vystřelená, glykogen natržený, pupek přeplněný a naschvál společně s doufám pár gramama svalové hmoty, trošičku tuku navíc. Chtěl jsem tak 3/4 kila, abych se srovnal, abych měl energii do života a v tomhle stylu jsem chtěl pokračovat i tento týden, ale už jsem doufal, že se malinko stáhne voda. Poznal jsem spoustu věcí a jestli fungovaly, si zjistíme za 3, 2, 1, teď. Vidíte váhu? Minule 90,3, teďka 89,8. Takže stáhnul jsem 500 gramů směrem dolů, i když to určitě nebyla moje snaha, lidi. A mal jsem pořád stále pěkně a měl jsem stále každý den pocit, že jsem někdy trošku hladovej, ale i tak ty kalorie jsou až moc velký, takže huf. A nebo jsem byl někdy malinko plnej a říkal jsem si, tím pádem kalorie jsou asi huf. A přitom váha stála víceméně celý týden. A poslední 2-3 dny, protože jsem malinko méně čítoval, wow, tak to kleslo pěkně směrem dolů. Vyprázdnilo se bříško, minule 81 cm, aktuálně 80,5. Měření kaliprem zůstalo víceméně stejné, to znamená bok zůstal na 4 mm, noha zůstala na 3 mm, prso, čili koza, jak říkám já, zůstala na 4 mm, bříško na 5 mm a zadek také na 5 mm. Každopádně mám takovej pocit, že všechno tohle, když se tady budeme koukat na aktuální formu a i co já jsem se koukal na aktuální formu v průběhu celého týdne, bude spíš tak trošičku klamat, protože, jak říkám, věci, suplementace ze mě odtýká pryč. Já jsem až do konce roku v off-season režimu po této stránce, pouze minimální dávka TRT. To znamená, že na závody tam byly prášky na odvodnění, člověk nepil, pil, nasolil, přežral se, wow, takže glykogen nahoru, dolů, držení vody, ledviny rozházený, držíme vodu, nedržíme vodu, aldosteron křičel, co mám sakra dělat, plnej pupek hamburgerů, který se nestrávili sladkostí a podobných sraček, sůl desetinásobná, nulanásobná, desetinásobná, rozumíte, všechno rozhozený, takže proto tam bylo držení vody katastrofální v minulém týdnu, plnost pupku katastrofální a je vidět, že vlastně i když jsem si tenhle ten týden dal vlastně ještě dvakrát cheat mealek, což si ukážeme, jak vidíte tady na lištičce v jídlu, tak vlastně zbytek týdne už jsem tak nějak jakoby stabilizoval, už jsem se tak nějak uklidnil a už jsem nežral jako úplný prasátko, sůl se srovnala a zároveň jsem poznal velmi zajímavou věc, což je vlastně příjem sacharidů, který vlastně v tyto dny, samozřejmě společně se solí, někdy v ty nekontrolovatelné dny, tak vlastně mohly být třeba na 500 až 600 gramech sacharidů. Potom vlastně úplně jednoznačně cítíte, že vlastně vám mizej žíly na nohách, stehna už nejsou tak jakoby vyrýsovaný, nejsou tak žilnatý, břicho máte zalitý takový a hlavně zadek, ten je jak kus želeovatýho balónu, že vám z toho je občas blbě. Takže jsem si vlastně zkusil dokonce dva dny, nebo jeden den dát dvě bezsacharidový jídla a to znamená, že třeba místo 550 sacharidů jsem uklidnil jídelníček na normál a zároveň jsem měl ten den třeba jenom 200-250 sacharidů.
Do dalšího dne 1 kg nalačno směrem dole a žilnatost zadek zase kompletně zpátky. Takže tam bylo úplně jednoznačně vidět, že opravdu ten příjem sacharidů, každá stovečka hraje velkou roli v rámci držení vody, nafouknutí a přelití. Takže vlastně vy vypadáte jako vodník, jako tlustý prasátko, jak jsem se cítil minulý týden, přitom stačí třeba 150-200 gramů sacharidů ubrat, vyhodit pryč nějaký ten přesolený cheat mealek, že jo, nějaký ten dortíček s cukříkem, aby ten inzulin byl malinko stabilnější a voila, jste zase ve formě a všechno je úplně perfektní. Takže na tohle z toho lidi musíme dávat bacha. Každopádně teďka v nabírací fázi musím samozřejmě přijmout, že držet vodu trošičku určitě budu, protože ty sacharidy jsou potřeba, aby vyskočil trochu inzulin, aby se hrnuly zásoby glykogenu do těch našich svalů, aby jsem byl v anabolickém stádiu a byl tam dostatek energie společně s tuky na pořádný maximální výkony. Každopádně samozřejmě nesmí toho být přehnaně extrémně moc, což je věc, kterou těžko teďka vlastně po závodech poznávám, když se vám mění držení vody, mění se vám glykogen, mění se vám obsah střech, látky se pohybují nahoru dolů a vy vlastně nevíte, co je voda, co se děje, jak budete reagovat, jak máte rozjetý metabolismus a kolik teda vlastně máte jíst, protože do toho samozřejmě někdy máte hlad, někdy nemáte hlad, do toho někdy dáte nějaký čítek a vy víte úplný hovno, co vlastně se děje, protože tyhle pocity mohou klamat. Takže já jsem to tenhle ten týden malinko uklidnil, trošku se to všechno srovnalo, výsledky se zlepšily, žilnatost se brutálně vrátila, zlepšila, přesto moje energie je naprosto výborná, takže sacharidy veliká role, budu je teďka držet teda okolo 400 místo vyčítovaných 550 někdy a samozřejmě si povolím nějaký to malý uždibování a vím, že třeba například zítra si dám cheat meal po tréninku a vím, že třeba můžu přidávat malinko kalorie směrem nahoru, protože tenhle ten týden se vlastně kromě těch dvou dnů, kde jsem třeba vyčítoval na 4500 až 4750, tak jsem se normálně pohyboval mezi 3700 až 4000 kaloriemi a poslední dny, kdy jsem byl čistě bez cheatu na 4000 kaloriích, mě normálně váha po 300 až 600 gramech klesala směrem dolů. Energii na rodinu mám, lítám s Julčou normálně, proto vlastně možná i ten výdej trošičku klame a i když mě přijde, že těch 4000 kalorií je hodně, tak vlastně stále to hubne, protože místo toho, abych byl chcíplej na gauči jako před závodama, tak stále jezdím na rotopedu po ránu, stále jezdím na projížďky, na kole s Julčou, i když teďka bude zase zima, tak to malinko klesne, ale blbnu s Julčou víc, samozřejmě ty výkony ve fitku jsou větší, tak prostě i tak, bez látek, ten metabolismus zatím šlape jak svině a tak se toho hodlám ještě trošičku využít, protože prostě ještě chci trošičku toho tuku nabrat, takže prostor tam mám, což mě dělá velkou radost, nejsem kus tlustýho hovna a malinko přidám a ještě si to budu trošku užívat. Samozřejmě, kdybych se cítil jako prasátko, přežranej, trošku to zase snížím, takže uvidíme, budu improvizovat a užívat si aktuálního režimu. Dá se říct, že minule, jak jsem vám říkal, že se cítím jakoby po kocovině po těch závodech, kde se mě spustila skoro jakoby chřipka, skoro jakoby rýma, měl jsem zranění v zádech, všechno tohle se zlepšilo, nos je v pořádku, záda je v pořádku, regenerace tělo, pocity jsou v pořádku, necítím se vůbec špatně, cítím se naopak úplně výborně a spánek se rapidně zlepšil, to znamená, že tam opravdu nejsem přetrénovaný, tělo se čistí, není přepálená, přetížená imunita mýho těla a všechno to funguje tak, jak má, že budím se tak maximálně jednou za noc na čůrandu, což je výborný a spím okolo 8 hodin, někdy 8,5, někdy 7,5, takže cítím se výborně, nálada, energie, všechno perfektní, můžeme pokračovat dál. Přichází na řadu téma jídlo a jídlo je to, co si samozřejmě stále ještě užívám úplně na maximum, tak jak jsem si to neužíval pravděpodobně za poslední rok. Každopádně, už se malinko klidním, polovina tohohle týdne už nebyla, já jak už jsem popisoval v rámci toho měření, už tak jakoby přežraná, přepálená, přečítovaná a nekontrolovatelná. Čítky pro tohle ten týden, což je vaše nejoblíbenější téma, nemám žádný rozmazaný záběry s tatarkou po hubě, už jsem toho trošičku uklidnil, myslím si, že to na chviličku stačilo, a kdybyste náhodou chtěli, tak vám ještě jako něco můžu natočit příští týden, jako stačí napsat, pokud chcete rozblemcaný majolkový záběry, když já majolkovičko vlastně moc nežeru, tak rozblemcaný sejrový a dortíčkový záběry potla mě, tak berte tam ty lajky a komentáře a dejte mě.
je vědět. Takže první cheat meal vlastně byl za začátku týdne, kdy jsem poprosil naše rodiče, aby si vzali Julinku a vytáhnul jsem Verunku ven do našeho tady velkoměsta Kudova Zdroj, což je takový malinký prckovský městečko u hranic, kde mimochodem chodíme právě nakupovat, proto mám všechny potraviny polsky napsaný. Je tam taková jakoby prostě spoustu takových, řekněme, restaurací a kaváren, okolo kterých jsme jezdili pořád na kole, a protože jsem byl v dietě, tak jsem na ně jenom koukal. No, tak jsme se rozhodli, že si tam půjdeme dát něco dobrýho. Zkusili jsme si lidi dát takovou lehkou pizzu na půl s Verunkou v rámci našeho randíčka. Ochutnal jsem kachničku, která byla moc dobrá, takový zvláštní maso, ani to neumím popsat, jaký to bylo. Ono to nebylo ani měkký, ani šťavnatý. Bylo to takový tuhý, ale zároveň křehký a moc dobrý, jakoby. Bylo to docela fakt dobrý. No a potom jsme vlastně zašli do takový ty kavárny a musím říct, že tam mají dortíčky v rámci takového toho mýho ochutnávání, protože teďka mě to nějak prostě stále ještě bere ochutnávat dortíčky a sladký, to je takový to, co prostě jako normálně nemáš v rámci fitness, že jo? Tak aby to pořádně potom rostlo. Tak prostě jsem si tam chtěl sednout na kafe bez kofeinu, protože už bylo odpoledne, a ochutnat nějaké jeden, dva dortíčky. Tady vidíte, jaký malý dva dortíčky jsem si objednal. Jeden je Verči, jeden je můj. A musím říct, že to vypadá, že to mělo asi 12 000 kalorií, ale oni byli takový, řekněme, ze sněhu, jo. Takže ono jste to dali do pusy, ono se to tam celý rozplynulo. Každopádně v tom Polsku, nevím lidi jako proč, ale všude, když my tady jezdíme jakoby po Čechách, tak ty dortičky jsou takovej stejný styl. Věneček a šant a potom prostě 10-12 druhů nějakých takových dortů, cheesecakeových nebo normálních, korpus uvnitř, rozumíte, a tak dál. Ale tam to jakoby vypadá tímhle stylem úplně takový jiný, jo? Že to prostě nevíš, co si vlastně koupíš, je to úplně nakonec jiný, než bys čekal, a takový ty chutě jsou opravdu zajímavější. Takže tam ještě tak asi dvakrát pojedu, než to všechno ochutnám, a musím říct, že tam byl i ten druhý cheat mealek, který vidíte právě tady. Ochutnávala i Julinka, ochutnával i táta. Tentokrát jsem si dal asi 4 na ochutnávku. Mimochodem po tomhle dní jsem stejně taky zhubnul, jo, i když jsem měl 4 tyhle dortíčky na ochutnávku. Prostě nepochopíš. A bylo to prostě fakt dobrý. Trošku jsem si to užil, ale jak říkám, malinko se to už celý klidní, a to bylo vlastně všechno, co jsem pro tenhle ten týden jakoby, řekněme, cheatoval a co bylo jakoby přestřelený. Normálně jinak ten jídelníček byl úplně v klidu, držel jsem ho okolo 3700 až 4000 kalorií v základu. Ke snídani si dělám stále svoji nějakou takovou oblíbenou kašičku, což je vlastně rýžová kaše, trošičku medu, rýžový mlíko 125 gramů. Teďka jsem zkoušel i mascarpone tam třeba hodit 20 gramů, aby to bylo trošičku objemnější a takový to drželo jakoby nějaký ten tvar místo třeba nějakého másla ghee anebo kokosáče. Trošičku třeba k čokoládovýho prášku, když se to hodí, a pak tam mám 50 gramů izolátu. Teďka jsem si k tomu přisypal i trošičku sušeného ovoce, protože můžu k práci s klientům, abych tam mohl zobat ty brusinky, po každém e-mailu jednu mám povolenou. A tohle jídlo teda 49 bílkovin, 80 sacharidů, 11 gramů tuku, 3 gramy vlákniny, 615 kalorií. Druhý předtréninkový jídlo 100 gramů rejže. Rejži mám na mysli černou rejži, bílou jasmínovou rejži, která je z většiny, a nebo rýžový nudle, a nebo rýžovou kaši. K tomu si dávám teďka 220 gramů tilápie, je to bílá ryba, netučná, která mě absolutně teďka oslovila, zase jí mám z toho Polska, je dokonale jemná, výborná, strašně moc mě chutná. A ještě je, jakoby, znovu připomínám, netučná, takže bomba. Perfektně rychle vstřebatelná, trávení je naprosto dokonalý, a k tomu teďka jsem si teda přidal 5 až 7 gramů ještě nějakého buď másla ghee nebo kokosáče do ty rejže. 53 bílkovin, 80 sacharidů, 10 gramů tuku, 615 kalorií. Tyhle ty dvě jídla jsou nejmenší moje jídla přes den, protože nechci být narvaný na trénink za prvý, a za druhý takhle po ránu nemám ještě hlad. Odpoledne po tréninku tam se trošičku spouštějí asi ty moje hormony hladu, ty logo, a tam začínám právě přemýšlet a vychytávat nějaký kraviny, takže tam mám ty porce trošku navýšený, aby to pořádně teklo do svalů v rámci zvýšeného inzulínu, ať ten protein, sacharidy, glykogen se začne všechno doplňovat, a ať se za pomocí tuku taky zvýší trošičku cholesterol a doplňuje se společně s těmi sacharidy a tuky dostatek energie na pořádnou obnovu, opravu svalové poničené hmoty, která se teďka ničí jedna báseň, a doufám, že tam díky tomu vznikne pořádný anabolismus a ty boule.
porostou jak svině. Na trénincích to je každopádně vidět, když máte dost žrádla, ty výkony prostě kurňa, lidi i na off režimu rostou, že prostě opravdu musíte žrát. Jen mám pořád strach z toho, že budu brzo tlustej, ale zatím si to můžu dovolit, tak prostě zatím žeru. 100 gramů rýže, 220 gramů lososa většinou, což je tučnější ryba, perfektně mě chutná, a zase 5 až 7 gramů nějakého máslíčka a k tomu 100 gramů cuketky. Jednou jsem si třeba dával i paštiku z kuřecích srdcí, tam jsem si dal trošičku, řekněme, jenom soli a česneku, normálně jsem to rozmixoval tyčovým mixérem, vznikla z toho prostě paštika, a k tomu jsem si dal pečivo, trošičku brusinek a udělal jsem si k tomu cuketový hranolky v rámci změny, úplná bomba. Jednou jsem k tomu měl pstruha místo lososa uzenýho a zase prostě je tam pořád nějaký zdroj rejže, takže trošičku taková informace, aby přibližně seděly makroživiny, které jsou 55 gramů bílkovin, 80 gramů sacharidu, 25 gramů tuku a už jsme na 775 kaloriích na tohle jídlo. Jídlo číslo 4 je vlastně většinou teďka pizza. Pizzové šílenství, kterou uvidíte i dneska vlastně, když si kouknete tady na lištičku, tak tam je nový téma týdne, tam si celou tuhle tu pizzu rozebereme. Každopádně teďka vám ukážu dva druhy, s většinou si dělám normálně sacharidovou a jednou jsem si dělal bezsacharidovou, co znamená low carb pizza, která vlastně měla cuketový těsto, nebo těsto z cukety a sýra a navrchu byl zase sejr. Bylo to super. Každopádně ta normální je malinko lepší a ta se skládá z 60 gramů rýžové kaše a špaldové mouky půl na půl, tomu je jeden kousek vajíčka a pak tam mám nějakou různý množství podle toho, co mě napadne, zrovna zkoušel jsem, testoval jsem nějaký sejr třeba 120 až 175 gramů a nebo k tomu mám ještě nějaký maso, zkoušel jsem tam i tu tilápii, zkoušel jsem tam šunku, zkoušel jsem tam jednou krevety, prostě takhle nějak si to doplňuji, aby ty bílkoviny a tuky seděly, jak potřebuju. K tomu vlastně 60 gramů rýžový mlíko, ještě do toho těsta 75 gramů takový rajčatový omáčky, ať to opravdu máte tak, jak to má vypadat, trošičku oregana a bum, 53 gramů bílkovin, 70 gramů sacharidu, 36 gramů tuku, 820 kalorií. Okolo s tímto jídlem většinou jsem pak šel na nějaký dortíček na kole, anebo teďka zbytek týdne si dělám takový, řekněme, dortíčky, on to není dortíček, já nejsem prostě dortíčkář, dělám si vlastně takovou nějakou, řekněme, krém. Dělám si krém, vyšlehávám si ho ze šlehačky nebo ze smetany, dělám si domácí šlehačku, kterou trošičku stužím a poleju si to takovejma různýma srajdičkama. Takže vlastně dělám si něco, to na co bych chtěl jet do Polska, jenže tam to vždycky zprasím a neudržím se a jim tam jako šílenec, takže já si teďka vlastně udělám většinu dní nějaký takovýhle sladký dezertíček jako svačinku tady směrem doma. No není to prostě tak přeslazený a tak máslový a tak skurveně kalorický, jo, ale mám to všechno pod kontrolou. Je to dobrý a taky mě to baví. A když se teďka podíváte, myslím si, že to nevypadá úplně špatně. Kdybyste si řekli, že to vypadá divně, tak ano, protože já nemám rád korpus na dortu. Takže já když jím nějaký dort, tak já stejně hodím korpus do koše a vyjídám vlastně jenom tu šlehačku nebo krém. Takže jsem si řekl, proč bych si teda chodil na dortíčky, když půlku hodím pryč a udělám si jenom domácí krém. Kdybyste měli nějaký nápady, oživení a třeba receptíky na takovouhle nějakou srajdu, napište mi to dolů sem do komentářů. Rád vyzkouším v nějakým dalším případným tématu týdne, kde budeme zkoušet recept. To by mě bavilo. Chtěl bych být cukrář. Ne, vlastně jenom šlehačkář. A vlastně to se teda tady takovýhle dortíček, nebo prostě poleva, já nevím, jak to mám říkat, tak se většinou skládá teda ze 100 gramů smetany, kterou si vyšlahám, dám si k tomu třeba 10-15 gramů nějakého takového stužovadla, trošičku medu tam na to prdnu, dám si tam nějaký pekanový ořechy, posypu to třeba čokoládou nebo nějakým syropem a má to okolo 30 gramů sacharidu, 40 gramů tuku, je to prostě asi 450-500 kalorií navíc, jako taková malinká jednohubka. Poslední jídlo dne je takový rozházený hodně, dělal jsem si tam třeba nějaký vajíčka, kde byly 3 kusy vajíček, 90 gramů pečiva, k tomu jsem si dal skyr, anebo si třeba dělám normálně klasickou kaši, zase jako u snídaně, nebo to různě kombinuju s cottagem, takže prostě plácnu 20 gramů rýžový kaše, 20 gramů medu, 250 gramů cottage, 10 gramů pekanových oříšků, k tomu zase 20 gramů mascarpone, 30 gramů nějakého izolátu, udělám si jakoby dvě kašičky. Já jsem právě říkal, mě to
připomíná takovou stračatelu, třeba prostě jak v tom se je rozmixovaný ten pekanový ořech, ale prostě je to dokonalý, výborný, suprózní, dá se říct, takový další dortíček na noc, a ten má 53 bílkovin, 42 sacharidů, 30 gramů tuku, 650 kalorií. Kdybyste se divili, proč si nedávám třeba nějakou rybu, jako jsem si teďka posledně dával, tak jsem zjistil, lidi, že vlastně dělám shodou okolností i na to teďka video, že hraje docela pro mě opravdu velkou roli, že tuhle tu kašičku rychle vstřebám. Nemám jakoby přetížený žaludek, zároveň není tam moc soli a ty cukříky, které tam jsou, mě nevystřelejí moc inzulín. A to znamená, že po tomhle jídle se mě perfektně usíná, jo? Protože když mám právě nějaký plný pupek, anebo jídlo je přesolený, třeba jako uzená makrela, kterou jsem si dávala, je výborná, nebo prostě posolený losos, posolený hranolky nebo nějaký takovýhle normální jídlo, tak prostě potom je takový člověk nabuzený a mě se blbě usíná. Takže po tomhle jídle kašičkovým, dortičkovým, sladkým, i když proteinovým a zdravým, tak potom se mě spí nejlíp. Součet makroživin 275 gramů bílkovin, 385 gramů sacharidů, 150 gramů tuku, 4000 kalorií, plus minus říkám 300 kalorií jsem to dodržoval, tenhle ten týden bylo to rozházený. K tomu jsem si občas dvakrát, třikrát ždibnul ještě nějaký džemíky, který tady mám, tady vám je ukazuju, různý chutě, prostě když mám chuť a hlad, tak jdu do ledničky a prostě si jednu, dvě lžičky dám, jo, je to v tom započítaný, mám tady plus minus 50 až 75 gramů nějakýho džemu na chuť, takže prostě fakt si to trošičku užívám, malinko improvizuju, občas tam je nějaký ten číteček, ale cítím se úžasně, spí se mě perfektně a musím opravdu říct, že tenhle ten nastavený režim na 375 sacharidů hodně ovlivnil to měření, které bylo na začátku dneška, protože se cítím, že nedržím tolik vody, cítím se zároveň plnej, výkony perfektní, ale necítím se jak úplně zalitej vodník, protože když jsem ten minulý týden to přeháněl s tou pizzou, přeháněl jsem to s těma dortíčkama, byla tam ještě natažená sůl z toho mekáče šílenýho úplně po závodech, tak vlastně to jsem třeba měl i 500-550 gramů sacharidů denně a to bylo blbý. To jsem fakt byl zalitej, normálně zalitý kotníky jsem měl jsem třeba i zalitý prostě břicho, zadek, neviděl jsem žíly na stehnou. A teďka, když vyhodíte všechny tyhle ty cheaty, vyhodíte dortíčky, vyhodíte kraviny, tak najednou voilà, už jste zase ve formě, už zase hubnete a už zase vidíte žíly a vypadá to všechno tak, jak mám. Takže jídlo perfektní, užívám si ho, jdem si zacvičit. Cvičit budeme malinko jiným stylem, než jste zvyklí. A doufám, že se vám to bude líbit. Pokračujeme. Trénink, lidi! Trénink! Musím říct, že trénink si užívám absolutně mega teďka tyhle ty týdny. Byla to věc, ze který jsem měl jakoby strach, jak vám furt říkám, že síla půjde do kopru, všechno půjde do kopru, budu se cítit blbě, slabý, vyčerpaný, každopádně. Pravda je opakem! Takže dneska si ukážeme lehký trénink zad a spíš vám budu povídat, jak se cítím, protože se cítím dobře. Jak lidi vidíte, prostě mám tak ukýltnou sílu poslední tréninky, že mě to prostě nestačí, ty závaží tady. Že nevím, co mám dělat. Prostě mě to moje slabý fitko tady omezuje. Brání mě v mých gains. První cvik stahování na úzko. Teďka si mrknem na to, jak vypadá poslední top set. Takže musím jet all in, takže počkejte, já se musím soustředit a servat ty záda, jak svým. Ať se ten chrys, ty vole, bojí normálně doma v posteli. Pěkně kontrolovaně. Oblast podpaží. Ať to bolí. Nebolí, nebolí to, nebolí. Drop set, baby. Vždycky jedu u všech cviků, nebudu to pak už říkat znova. 20 opakování, lehčí set. 10-12 opakování, druhý set. A potom těžší, společně s drop setem. Ať to bolí takhle nějak podle mýho ksichtu.
No a pak se musíte jít taky vyčůrat a pořádně napít, protože to je konec tréninku a tehle jeden cvik stačil k tomu, aby tam byla dostatečná hypertrofie svalové hmoty. Kéž by to tak bylo, tak to by mě vůbec nebavilo. Naštěstí můžeme cvičit dál, protože ta energie tady zatím je pořádná. Takže tohle to teda byl první cvik, druhým cvikem budeme pokračovat na stejnou partii, což je vlastně stahování z vrchu, tentokrát na široko. Stále ještě budu se snažit cílit přesně vršek křídel, aby jsme dělali šířku a postupně potom projdeme hloubku dvěmi cvíky, což vlastně bude přítah na opřenej okladku směrem vlastně s loktama u těla, kde se budeme soustředit tentokrát na hloubku celý zad, společně s hlavně jakoby tou hloubkou nad naším stromečkem. Oba dva cvíky budou mít 3 série, stejným stylem, jak jsem teďka psal, zakončený pořádným dropsetem a pořádným ksichtěním. Podívejte, dokonce se přišel podívat i Lukša. Jak ty záda rostou. Rostou i tobě? Ne, určitě no. No to. Pěkně to bolí, tohle jsem moc dobrý cvik lidi, jak jsem ukazoval, na tuhle tu část zad, to znamená takovou hloubku, pěkně nad páteřej, u back double bicepsu, už budu drtit za 8-9 měsíců svou konkurenci, vzpomeňte si na tuhle sérii. Výkony lidi rostou, jsem z toho hrozně překvapený, čekal bych, že to všechno půjde do kopru a do háje. Každopádně to žrádlo hol dělá svý, jak jsem říkal, zlepšený spánek, všechno se to projeví a zatím ku podivu všechno dobrý. Takže opravdu já si zkouším zase pro zajímavost víc takový deník, abych věděl, že aspoň ty výkony plus minus jsou stejný s perfektní kontrolou, s perfektní kontrakcí, pauzy jsou dlouhý, ale vlastně u těch top setů směrem nahoru, které vám vždycky jakoby řeknu, že to je top set, tak tam se snažím ten výkon malinko vždycky zlepší, takže všechno opravdu roste o 5 až 10% za všech těch 5 dní, což je to tréninkový kolečko. Takže furt jedu jakoby push, pull a ruce. No a vždycky vlastně mám 3 tréninky během 5 dnů. Pěkně to regeneruje, pěkně spím, všechno to pěkně funguje, jak má a můžeme jít sestřelit vršek zad jako pořádný prasata. Když uvidíte tu energii, tak si pořádně zařvem. Co říkáš, Lukšo? Zařvem si. Jo. Kéž bych to hrál, ty vogo lidi. První zakřičení jsem nahrál, ale pak jsem se do toho opřel a ty vole, to je napumpovaný. Se nemůžu pohnout a popadnout dech a mám pocit, že jsem si rozstavil všechny vnitřnosti. Ale to nás nezastaví. Teď jsou na řadě tlaky a tam se, protože tlaky moc často nedělám, tam se opravdu překvapuju v těch výkonech. Já totiž pan tlakař nejsem, víš? A mám tlaky v oku. Rozklik jsem si tady svoje poznámečky a vidím tady před 5 dny 44 kg jednoručky, 6 opakování. Takže plán zvednout aspoň 7. Uvidíme, jestli jsem vám nekecal a jestli ty gains tam opravdu jsou. Ty vole, čum, ještě jsem špinavý. Pořád, je to vidět? Nemám? Ne, ještě jsem se neměl za 14 dní. Oh.
No a po tomhle tom topovým setu vlastně na tlaky budou už vlastně jenom 4 až 5 sérií pumpovacím rychlým svižným tempem na upažování. To upažování bude v drop setu, protože je to opravdu cvik, který mě perfektně sedí. Trošku jsem tam nakonec hodil ještě nějaké opakování na klace, ať je to takový pořádně rozházený, takže pořádnej, rychlej, svižnej randál a narvat ramena krví až k prasknutí, až mě ta krev bude týct z očí. Rozumíš? Takže doufám, že se vám dnešní trénink líbil. Doufám, že se mě podařilo vám přinést takový nálady, kterou teďka v sobě mám. Takový kupy nálady, kterou teďka v sobě mám. A doufám, že mě to vydrží a doufám, že třeba i vás to malinko navnadí pořádně makat. Pokračujeme na další téma. Vzhledem k tomu, lidi, že suplementace je teďka vyškrtnutá, pouze minimální dávka TRT, tak vám na tohle téma bohužel nemám moc co aktuálně říct, protože se to teďka nebude úplně nějak extrémně měnit, tak začneme pořádně rozebírat tu normální a zdravou suplementaci, která se vlastně věnuje zdraví našemu těla, pořádné regeneraci, správným funkcím a dobrému hormonálnímu rovnoběžně vyváženému stavu. A právě proto jsem se vyprat dneska na všechny vitamíny, všechny minerály a rozhodl jsem se, že vám znovu připomenu, jak pořádně roztřískat trénink na plný pecky za pomocí Rise and Shine a nebo Take Itu a nebo jakýhokoliv jinýho pre-workoutu, který vlastně vám pomůže zlepšit výkony, zlepšit metabolismus, zlepšit spalování, zlepšit náladu, zlepšit tuhle tu energii, kterou teďka vidíte tady u mě a tím pádem budete mít lepší výkony, tím pádem budete mít lepší gains. Takže kde jsou? Take It a tady Rise and Shine, motherfucker! Tak. Rise and Shine. Pre-workout se stimulanty a jeho nový brácha Take It. Pre-workout bez stimulantů. To znamená, lidi, když vybíráte nějaký pre-workout, nemůžete koukat na to, jak se třeba okamžitě po něm cítíte. Spousta lidí třeba řekne, ten jsem cítil, ten je dobrý, ten funguje. Aleši, budou ty tvoje fungovat taky? To je většinou jenom beta-alanin a to, co cítíte, je vedlejší reakce, že vás třeba svrbí ksicht. To úplně není náznak toho, že to třeba nutně musí být nějaký nadupanej a účinný pre-workout. Tady tohle téma je malinko složitější. Pokud vyberete jakoukoliv značku, přečtěte si vždycky složení a pogooglujte si lehce, třeba pokud si nejste jistý a nemáte to našprtaný, co jednotlivý látky dělá, kolik by jich mělo být a prostě tím si zjistíte, jestli to je to, co očekáváte od daného produktu. Takže mám tady starodávný Rise and Shine, což je náš nejprodávanější produkt. Je to první produkt, který jsem vymyslel, se kterým jsem přišel na trh. Máme ho v několika příchutích, najdete ho u nás na Fitness.dk, stejně jako tenhle ten. Osobně tady třeba telefon, ty vole! Nevadí, koupím si novej, protože vy teďka koupíte tyhle pár těch produktů a vlastně mě přistanou peníze, ty vole, miliardy, vole, na účtu, vlastně, jak tady můžu třískat, vole, telefonama, vozem, to je úplně jedno! Co jsem říkal? Nevím. Jo, mám tady cherry flavor, to znamená višňová příchuť a dá se říct, že potom se podívám tady na tu pixličku, začnu si číst, co všechno obsahuje a zjistím si tam, že je tam například extrakt ze zeleného čaje, který pomáhá spalování, zlepšuje metabolismus a pomáhá hubnout tuky, je tam synefrin, který má podobné účinky, je tam taurin, který nabuzuje a podobné účinky, kofein, což je stimulant, který vás nabudí, spaluje, podporuje výkon, potom je tam kreatin monohydrát, zlepšuje držení vody ve svalech, to znamená zlepšuje ATP, to znamená zlepšuje plnost svalů a naše okamžitý aktuální explozivní výkony. Je tam citrulin, což je látka, která podporuje prokrvení, doplňování živin a napumpování svalů. Je tam beta-alanin, po kterým vás štípe ten ksicht a ten oddaluje selhání, zlepšuje metabolismus. L-tyrozin, ten vlastně vás malinko trošičku nabuzuje, podporuje zase metabolismus spalování. Potom tam jsou vitamíny, jako například niacin, vitamin C, vitamin B12, který by zase měli podporovat látkovou výměnu, podporovat prokrvení, podporovat takový základní nějaký funkce a malinko zvětšovat efekt všech předchozích látek. Je tam samozřejmě trošičku soli, obecně to obsahuje nějaký ty kalorie, máte tam vždycky doporučený dávkování a potom vlastně si řeknete, jo, je to to, co chci, to, co nechci a tak dále, tak dále. Rise and Shine je nadupaný podle mě, je tam super složení, není to nejlepší na planetě, protože prostě bych mohl přidávat látky, kterým věříš do nekonečna, ale musí to taky mít nějakou rozumnou cenu a musí to mít taky nějakou pointu, že jo. A tohle je pro
produkt, který obsahuje sladidla, to znamená nepřehánět to večer. Na druhou stranu teďka teda jsem chtěl udělat opačnýho bráchu, což je Take It, což je pre-workout, který má podobné účinky, ale neobsahuje stimulanty, to znamená, můžou ho brát lidi citliví třeba na ten kofein, na stimulanty, a mohou brát lidi, kteří cvičejí například při ranní směně večer, takže vás to nenabudí a vy stále budete potom moci jít spát, ale můžete stále očekávat lepší výkony, lepší spalování, lepší metabolismus. Mrkneme na složení, zjistíme, že je tam zase citrulin, podpoření pumpu, beta-alanin, oddálení selhání, L-glycin, podpoření pumpu, zlepšení metabolismu, zlepšení budování svalových hmoty, vstřebávání bílkovin, betain, hydrochlorid, ten taky pomáhá vstřebávat bílkoviny, zlepšovat proteosyntézu, pomáhá zlepšovat všechny výkony, taurin, už jsem to říkal, bam, dodává energii, rozchodnice růžová, a je tam vitamin C, je tam synefrin, který zase zlepšuje metabolismus, podporuje spalování hmoty, a je tam extrakt z černého pepře, který zvětšuje účinnost všech předchozích látek. Takže si vyberte vždycky podle toho, co najdete na obalu, a roztřískejte to jako prase. Mírné doporučení na závěr, jsou to jenom suplementy, není to životně nutný. Důležitý je na prvním místě jídelníček, trénink, spánek, kompletní regenerace, potom vitamíny, potom protein a potom klidně kreatin a podobný bomby. Pokračujeme dál, ať to lítá, ať to roste, pořádně to roztřískejte. Vzhledem k tomu, lidi, že probíhá aktuálně u mě picová mánie, a protože budu tlustej a prostě bude to divný a tahle ta off-season party, která nás teďka na několik měsíců čeká, bude možná po stránce výsledku třeba taková nudnější, kdo ví, budu se snažit, aby ne, tak jsem si pro vás připravil kompletně nový takový, řekněme, téma týdne, který jste teďka viděli pěkně v názvu. Když jsem se tady koukal na Julinku, která tady baští ty svoje dláboše a pořád u toho zlobí, tak jsem se rozhodl, že prostě budeme dělat víc věcí o jídle. Juli, už si sedni, táta musí dělat něco dobrýho. Ne takovýhle ty vogo zdravý věci, to je oprdu. Tak promiň. Jak jsem řekl, budeme si vždycky, téměř vždycky v rámci Olympie, tady krátký téma, představovat nějaký, pokud možno, zajímavý receptík, který si třeba zkusím uvařit. Teďka mám rád pici, nějak to prostě ve mně se vybouřilo, protože 2 roky jsem nežral pici, tak jsem toho úplně šílený. A rozhodl jsem se, že si dneska připravíme pizzu, vyzkouším to a ukážu vám, jak si tuhle tu dobrůdku dělám, protože teďka to může být vlastně v rámci kalorií úplně v pohodě, můžete si to udělat sami, přizpůsobit si to svýmu vlastnímu jídelníčku a můžete mít klidně pizzu každý den. Do budoucna, kdybyste lidi třeba chtěli, nevím ještě jestli vám to povolím, ale kdybyste chtěli, můžete dolů do komentářů zkusit třeba napsat nějaký lehký recepty na jídla, protože už vy víte, co mě baví, vy víte, co mě chutná. Tak můžete zkusit nějaký lehký recepty nebo názvy jídel, který bych mohl zkusit před váma v rámci tohodle připravit, ochutnat a třeba si říct, jak to udělat po takový, řekněme, fitnessáčtější verzi. A věřím, že by to třeba bylo zajímavý. Třeba taky ne. Každopádně teďka jdeme na tu pizzu, protože mám hlad. Budeme potřebovat všechny tyhle suroviny, které vidíte teďka tady. Spočítal jsem si živiny tohodle z toho jídla, aby to vycházelo. Můžete si to všechno upravit samozřejmě podle sebe, ale věřím, že si poradíme. Sečtem si to nakonec, teďka pokračujeme v receptu. Než si to tady všechno začnu plácat směrem dokupy, na nic nečekejte, klidně si dejte předehřát troubu na 180 stupňů. Teďka začneme postupně smíchávat všechny ty suroviny, to znamená, dáme si tam rejžovou kaši, dáme si tam špaldovou mouku, přidáme trošku želatiny, sprcnem to pěkně dokupy a potom vlastně přidáme všechny měkký, řekněme, ingredience, což znamená jedno vajíčko, aby to trošku drželo pokupy, a malinko želatiny, což taky pomáhá trošičku držet pokupě celý tenhle ten blivajs, co si tady vytvoříme. Trošičku přisolíme a můžeme to vlastně už pomalinku připravovat dál. Když se vám to podaří všechno dát do ty mističky, pak už jenom musíte vytáhnout pořádnou lžíci, tu největší, kterou máte, a mícháte, dokud nevytvoříte tyhle ty kejdy, řekněme něco jako takovou kaši, která se pěkně bude lepit. Potom to teda dáme pěkně na tác a na tom tácu to pomalinku touhle krásnou obrovskou lžičkou budeme roztírat do podoby pizzy. Když roztíráte, lidi, to těsto, tak
nevím, prostě lepí, jo, není asi tak dobrý a kvalitní, jako v pizzerii, prostě nejsem kouzelník, protože tam mám rýžovou kaši, aby to bylo divný, chápeš, aby tam to nebylo moc zdravý a nebylo to moc vlákniny, rozumíš, a abych moc neprtkal, takže vlastně to musíte dělat tak, že vám to pořád lepí a finta na to je jediná, že si pořád musíte omejvat a polejvat tu lžičku, potom to pár plácnutí nelepí. No. Tak to jenom, kdy vám to nešlo, se nedivte a buďte u dřezu připravený. Jo, máš to možná lepší, Julinko, než já. Možná jo. Ale já dělám menší bordel. Já bych totiž hlady nehodil nic na zem, ty prdloune, ty po mně nejseš. Když to vyndáme z trouby po 15 minutách, lidi, je to taková placka, která pěkně docela drží. Nejde to bohužel udělat jenom z rejžový mouky, protože by to byl fakt velký bramborák, který nedrží nijak pokupě, proto to dávám s tou špaldovou moukou. Dáme na to potom vlastně zbytek všech ingrediencí, to znamená tuhle tu rajčatovou vomáčku, a protože teďka prostě moje chuťové buňky stále ještě dychtí a všechno to pěkně na makroživiny sedí po sejru, tak mám rád třeba tady například tuhle tu mozzarellu, kterou tam můžete prdnout, a dá se říct, že kdybyste potřebovali upravit makra nějakým jiným stylem, tak samozřejmě můžete tam přidávat maso, můžete tam přidávat šunku, pokud to chcete malinko méně zdravý, ale třeba jednodušší. Zkoušel jsem to dokonce s tilápiej, ty vogo, úplně výborný, můžete tam přidávat samozřejmě nějaký kusy špenátu, houby, cokoliv, co vás napadne, protože prostě tady sami víte, že pizzy se dělají si miliardou různých způsobů. Já mám rád ale takhle jednoduchost, ale sejr je to, co teďka potřebuju. Takže za mě takhle úplně jednoduchý, bez problému zvládne to debil jako jsem já, takže si to doma můžete vyzkoušet. Makroživiny vidíte napsaný u tyhle pici, nebo zrovna pro tuhle pizzu a tyhle gramáže, a vlastně i všechny suroviny vypsané tady vedle mojí držky, takže si to klidně můžete okopírovat. Jenom dodržte třeba nějaký poměry na to těsto, aspoň plus minus, a říkám potom, co prsknete nahoru, to už záleží na vás, a přeju vám dobrou chuť, protože je to pěkný blivajs a stále ty vogo, moje hlavička je potom spokojená, že to vlastně sedí na makroživiny a máte to všechno pod kontrolou. Jo, to nevadí, Julinko, ještě víc křič tady, ať se to lidem líbí. Takže doufám, že se vám tohle téma líbilo, doufám, že to bylo krátký, svižný a třeba i inspirující po stránce nějakého pořádného fitness blivajzu. A dejte mě vědět teda, co třeba byste chtěli příště. Mám pro vás ještě možná připravenou low carb pizzu, ale přesto kouknu na ty vaše komentáře, návrhy, a pokud se mně něco zalíbí, tak to třeba zkusím zaimprovizovat a poprvé připravit tady hnedka s váma. Uvidíme, jak to dopadne. Pokračujeme na další téma. Ať vás nezdržuju, ať ty informace pořádně proudějí. Let's go. Q&A lidi, i když ono to ani nebude tentokrát moc nějaký velký Q&A, spíše to bude taková vyzdvihnutí pochval, abych si udělal dobrou náladu a společně si to trošičku předal i k vám, a hlavně vám poděkoval za to, že jste prostě úžasný. Koukal jsem se na nějaký komentáře u videa, kde jsem vlastně soutěžil, ukončoval sezónu na posledních závodech Austrian Oak, kde jsem obsadil druhý místo, což samozřejmě všichni víte, protože mě samozřejmě všichni poctivě pořádně sledujete. Tak tam například Vojtěch Kačalka psal, tohle byla bomba všech bomb. Aleši, seš neuvěřitelná motivace a blázen v jednom. Gratuluju zuřivě. A kolik kalorií po závodech za ty dva dny padlo? Myslím si, že tak 7 a 6 tisíc, takže asi tak 13 tisíc. No jenom trošičku jsem se nahamkal. Perfektní díl a díky za to, že jsme mohli být u toho s tebou. Forma vyšla skvěle. Děkuju ti moc krát, děkuju, že jsi takhle nadšeně napsal komentář, že jsi na to udělal chvilku a udělal jsi mi velkou radost a zahřál jsi mě na srdíčku. Jseš úžasný. Japa, japa, jaj. Tak to byl nejlepší díl cesty na Olympii. A i když ti to nevyšlo na to první místo, tak musím říct, že pro mě budeš naprosto vždycky vítěz. A bílý srdíčko, děkuju ti. Už jenom kvůli tomu, jak odhodlaný k tomu seš a jaký k tomu máš přístup, si moje největší motivace, a věřím, že jednoho krásného dne to první místo padne a všem natřeš prdel a ukážeš jim, jak se to dělá. Užívej život v off-season, čas s rodinkou a hlavně buďte všichni zdraví. Hrozně moc ti děkuju, seš úžasný a věřím, že do 38 let, ne mých, to by bylo za chvíli, ale od tyhle doby do 38 let to snad zvládnem a ta profesionální karta tam padne. Děkuju za pochvalu, jsem moc rád a je neskutečně hustý pocit vědět, že mohu být takováhle motivace jenom tím, že já něco dělám, co mě baví. I pro vás, pro všechny ostatní. Úžasný. Zeptej se Filipa. Bomba výkony, příště se zlato už musí povíst. Nejvíc mě pobavil závěr a to žraní. To jsou mega komický závěry, alež by mohl vystupovat i v nějakém sitcomu. Na to jsem si taky pořádně dal záležet, lidi. Chtěl jsem vám pěkně zblízka natočit všechen ten kapající sýr od tlamy.
Ještě teďka, po dvou týdnech si vzpomínám, jak to bylo dobrý. Spíš takový, že ty sejry v tom mekáči mohly být malinko více rozteklý, abych to bylo ideální, ale nemohl jsem za nima jít a říct jim, změňte sejr, aby byl více rozteklej, a já jsem, vole, byl spokojený. Každopádně tatarka rozmazaná po hubě dortičky tam lítaj. Krásný to bylo. Opravdu. A překvapily mě i donuty. Nejlepší byly normálně dva donuty, které jste viděli v tom pytlíčku na ty benzínce. Nejlepší donuty, který jsem měl v životě, a nevěděl jsem, že takhle dobrý donuty můžou být. Vyzkoušel jsem je pak na pěti dalších místech a ty byly tak hnusný, tvrdý, nebo řekněme průměrný, tvrdý, ne tak rozblemcaný, krásný a jemný, jak na ty benzínce. A ty byly tak, jakoby v fuzovkách nudný, jak jsem od donutů celý svůj život očekával. Každopádně na tam ty benzínce. Ty dva donuty. Byl šťavnatý jako kráva. Ale nechce se mě jezdit k hranicím, ty vogo, 2,5 hodiny na donut zas, no jo, no. Děkuju ti, seš úžasný. Tommy, yes Aldo, gratulka k oběma místům, si nejlepší, forma byla neskutečná, ty tvoje kozy jsou prostě perfektní. Ruce, záda byly taky top. Ruce, jo, koukal ses na správnýho závodníka. Závěrečná žranice byla k popukání, úplně jsem to prožíval s tebou. Ale plný pupek jsem z toho měl jenom já. Ale rozdělil bych se, kdyby to šlo, tak bych ten pocit v mý hubě a v tom mým pupku přenesl na vás, na všechny, jenom to bych musel být kouzelník. No a to bohužel ještě nejsem. Třeba v nějakým dalším dílu se stanu, uvidíme, hele, budu se snažit, bylo by to krásný, tyjo, kdybychom si to mohli všichni společně vychutnat. Robin Pelikán, husí kůže a skoro mokrý oči při sledování toho pózování. Jakože huge respekt, kámo, a to první místo si necháváš na Olympii určitě. Samozřejmě, hele, jakmile vyhraju normálně příští rok, až pojedem do nějaký prdele s Vojtou, kde nikdo nebude soutěžit, vyhraju profesionální, nebo vyhraju vlastně amatérsky tu profesionální kartu, tak týden na to normálně půjdu na nějakou profesionální soutěž, tam nebudu první, ale tím se kvalifikuju na Olympii, jo, a na Olympii normálně se všichni zranějí třeba, jo, prostě, nebo autobus, který všechny závodníky poveze, bude mít zpoždění a já budu jedinej na pódiu a pak bych mohl být první. Myslím si, že je to velká pravděpodobnost, že se tohle to stane. Kéž bych ti mohl věřit, Robine. Kéž by to tak dopadlo. Vůbec bych se nezlobil. Ale no nic, no, asi to úplně nedopadne. Takže lidi, jste úžasný, jste výborný, jste nejlepší. Vůbec nemám problém s tím vás donekonečna chválit a takhle vám děkovat. Pokračujeme dál. Lidi, ty vogo. Jak to uzavřít ten dnešní díl? Doufám, že se vám líbil. Já teďka už se tady sebou třísknu. Budu pěkně odpočívat. Budu regenerovat. Budu se snažit vymodlit si pořádný svalový gainy. A budu koukat pořádně na Netflix, protože holky šly na procházku. Koukám na She-Hulk. Třeba například, a je to docela dobrý, akorát ty díly vycházejí trošku pomalu. Trošku mě vadí lidi, že mám pořád hladeček a... Dal bych si ještě nějaký dortík, protože v dnešním dílu bylo málo dortíků a málo pic, takže si myslím, že budu muset trošičku přitvrdit. Hele lidi, to by bylo všechno. Užívejte, relaxujte, držím palce všem, co jsou v nabírací fázi se mnou a můžou si dopřávat jídlo. Držím palce i všem, co jsou v dietě. Doufám, že to zvládnete a vydržíte. Taky mě to čeká, nebojte, sice asi tak za 8 měsíců, ale taky budu zase jednou trpět. A pro teď ještě budu mít dobrou náladu, chviličku, pár dílů a doufám, že budu přenášet kupu dobrých informací a zajímavostí, tak sakra, měl jsem si to možná malinko zeslabit, to nevadí. Lidi, mějte se parádně, aleslamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli spolupracovat jako superhuman se mnou na jídelníčku, na tréninku, pořádně se vyždímat do pořádných výsledků, pořádně a i hned, pořádně. Dělejte, co vás baví, děkuju za veškerou podporu a děkuju, že jste koukali, děkuju, že fandíte a děkuju, že jste úžasní, tak ahoj, vypínám.